Ahoj Free, zdraví vás Defy u 35. části Let's Play na hru The Sims 3 na mých dodatků a v minulý části nám vyrostla Bella. Mají po maturitním večírku Gia s Jolím, kteří se dali dokupy na tom maturitním večírku. Byl večírek, že samozřejmě. A co jsme slíbili? Kdo to přines? Ten nechceme. Co jsme slíbili si minule, tak to bylo to, že uděláme nohafíka, jednoho koně a jaj. Takže já asi pomaličku půjdu na to, jenom je dám teda nějak spát, aby všichni byli uložený. Možná, že bych docela ráda vyhodila tady ty lidi. Pozvat k mazlení se. Ne, fakt ne. Požádat všechny o odchod. Už to trvá trošku dlouho, ten večírek. Dělají jakoby bordel. Už odcházejí ten pán? Ne, ten ještě ne. A hlavně mi dělají tady zase na tom autě. Já ji vykopnu. Odehnat. Vypadni! No jaká jako cizí úplně mi tady dělala to auto. Au! My gosh. Ty vogy. Zase mám tohle. Nikdo nechce. Ale v inventáři. Nic speciálního. Tam už jeden kyblík je. Úžasný večírek. Ty jo. Jsem ráda. Bella Sophie do kroužku. Ještě tam nějakou poštu, co by mi přišlo. Matt dostal dopis od Siminky Morrigan. Stojí v něm, nemám odvahu říct to osobně, ale opravdu mi na vás záleží, cítíte ke mně něco. A další, jako jo, mně psaní takových věcí moc nejde a ještě horší jsem, když je mám říkat, ale možná byste mě mohli někdy pozvat ven. Tedy jen pokud byste chtěli. Ty rajdy, to je hnus. Nejradši by ho zbudila, určitě Sandra vyčetla mu, co to má jako znamenat. Nicméně potřebujeme ještě změnit pokojíček Joshe a potřebujeme změnit pokojíček Belle. Takže já jsem ráda, že on vstává, Josh, protože půjdeme teda na jeho pokoj, tlastušení hajaj, no a já jdu... Chci, že nespíš. What is your problem? On tam nechce spát, oni nemůžou spát jiný tři spolu, asi ne. Ty vogy, to se ještě zvládne. Nemůžu spát spolu prostě. Nevadí. A jdeme na mazlíčky. A máme mazlíčka, holčičku. Anglické počítek to? Čekat, já se podívám, ať to vidím. Francouzské, anglické teda asi ani není. Nope, není. Byl tady ten bostonský terén, ten se mi taky strašně líbí a taky jako drobnější, vypadá jako ten francouzský buldoček, ale tak my si dáme toho francouzského buldočka. Jmenuje se Pippi, je loajální, ohleduplná a pořádná, pak tady máme Pegase, to je samec, koník, strašně se mi líbí, asi je to nějaký přednastavený, já jsem s ním nic nedělala. Je obratnej, pořádnej a rychlej. Tak. Jmenuju se Punch, já nevím proč. Je, ty jsou roztomilý. Tak je vložíme do rodiny, rodině odečteme nějakých, já nevím, kolik sebou přivezou. A kolik máte? 15 750. To sem napíšu. Někoho obohatíme. Umístit kopii. Dáme se hezky. Do rodinky. No a já budu předělávat teda Joshu v pokoj, plus ještě něco uděláme pro Pippi a ještě něco uděláme samozřejmě pro Pegase. Takže toho budu mít docela hodně, jenom návrat do hry, jdem pokračovat. Jenom mrknu na to, jak to tady bude teď vypadat. Škoda, že jsem teda nezačala, až když bylo ráno. No, nějak jakoby ty věci třeba už pro ty děcka dáme pryč, protože žádný děti zatím tady nebudeme mít. A já jdu teda realizovat věci. Jo, ještě musím přivést ty prachy. Tak to asi uděláme rovnou. Enras, master controller.
Základní. Převod peněz, přenos, převod, počkej. Převod peněz, druhy. Třeba Bayerovi. A pošleme mu 15 750. Enjoy it! Nemůžete převést více, Hemlock má domácnost dispozici. Aha, tak já jsem mu to chtěla vzít jako jo. Počkej. Tak já to nějak musím vymyslet. Už jenom, abyste viděli, tak jsem penízky za zvířátka poslala pryč. Někoho jsem udělala šťastným. No já si jdu tak malinko jakoby hrát. Tara tady furt spí, to je její prostě místo. Jdu na to. OK. A je hotovo. A nejradši bych vám to samozřejmě ukázala, když by bylo světlo. Ukažte, vidět Cminku byla dobře maturovat, to určitě. Máš to ty taky? Narozeninová oslava, já si to tady jenom odklikám. Zvířata se nám už prohánějí. Tohle můžeme... Oh, to nejde. Aha, tak nic. Naučíme, zkusíme ji naučit řídit, to bych chtěla zkusit. A tak, teď začneme tady tímhle s tím. Tady jsou pro Pipy hračky a pelíšek. Vám, že tam bude moc jít. Co jsem ještě tady tak změnila? Jsem sem dala tady tyhle ty dvě sošky. Jsem na ně náhodou narazila a strašně se mi líbí, že to jde dát tady. Pak jsem sem dala dveře, aby se mohla sem chodit. A... Číkovo, hrobeček jsem přesunula ven, takhle sem. Tady je stáj pro... Vám, že tam bude moc tvít, když tady je to seno. Tady je stáj pro Pegase a jsou tady nějaký kupky sena a dvoje překážky. Strom na hraní jsem dala pryč. No a teď se půjdeme podívat už na pokoji. Čože? Jelikož je to muzikant, tak to prostě musí vypadat nějak takhle. A to, že má jednu kytaru, když někdo hraje, fakt jako se věnuje hraní, tak asi má víc než jednu kytaru. Nevím, kolik jich má můj otec, ale má jich fakt strašně hodně. A takhle to tady vypadá. Ještě jsem mohla dát něco tady sem, ale tak uvidíme časem. Třeba až budeme nějaký fotky s přítelkyní, jestli si vůbec nějakou najdu. Ne taky forever alone. Strašně se mi ten pokoj líbí. Hrozně to jakoby prokouklo. Ajaj, to je zatím všechno. Určitě ještě budeme měnit pokoj Bele. A Bela, ona chce jít nastuškovanou. Na maturiťák, cvičit kardio, to by mohla. Určitě začne jezdit na koni. Já jsem chtěla ještě jí vlastně změnit oblečení. Podíváme se, co ona vůbec má. Kanubi! OK. A zase aspoň napiju. No, tak už vidím, že na spaní teda fakt má strašný úbor. Ten bych jí mohla rovnou změnit. To už radši, ať si vezme tohle, jako. Musí být strašně pohodlný. Jej to šoupnu, budem jí růžový. A ty boty ne. Ty boty fakt ne. Jako každodenní má co? Haló, rychle prosím. No tak to je děs. Je hubená, to jako jo, ale hrůza. Já jí dám něco takového. To by se mi na ní možná hodilo. Já tam asi, má fakt hodně hubená, jakože ten zadek má takový úplně plochej, divně. Něco jí zkusím teda nakombinovat, OK. Malinko jsem jí oblečky změnila, bylo to dost tragický, co měla přednastavený. A samozřejmě, až se zbudí, tak já něco udělám s ním. I když on ten pokoj není zase jako tak špatný, až tady jakoby na ty hračky a takhle. A co chci je, aby začala už samozřejmě jezdit na Pegasovi. Dobře, na skoky chce, očichat Taru, očichat Pipi. Ty chceš co? Očichat Taru, očichat Pegase, očichat Pipi. Chtějí se očuchat, škrábátko. A co mě asi bude hrozně štvát, tak to starání o ty zvířata mě fakt jako nebaví. Já jsem přemýšlela, že bych i cheatovala, ale to prostě já v Let's Play fakt nechci. A mrkneme se to na Joshe, co děláš? Where the fuck are you? Tak, ty půjdeš čurat a podíváme se, jak jsou na tom zvířátka.
hast du? Kdo si mluví sám pro sebe? What the fuck is wrong here? Jo, on je vzhůru. A doplníme. Mně přijde, že ty malý zvířata nám nějak vůbec neumírají. Já teď jsem to zakřikla, teď všichni umřou. Aha! Já si myslím, že to bude dobrý, že neumřou. Sprcha a půjdeš teda nahoru trénovat. Pošleš ještě SMSky teda holkám. Přátelskou. A ještě tam je taková ta jedna, taková ta, to se mi líbí víc, to se mi líbí víc, poslouchám jí milostný dopis. Ježiš, tyhle, doufám, že to neposlal tyhle. A povídat. Jsou dvě ráno. Ne, povídat ne. A vezmeme si třeba tady z vlastu kytáru. Co děláš? Hele. On se tam vejde, tak to je hustý, vyskočit. Šup. Pak se odsedlej. On se nemůže odsedlat. Hap. Hap. Vyšpinkať. Zřímnout si. To jsem ještě... To jsem mu tam nechala trávu. To bych měla pak to trošku nějak změnit. I tady se mi to zdá, že to je tak nějaký nedodělaný. Jsem tam chtěla dát nějaký kytky. To pak časem asi nějak ještě poladím. Pušteluji. Bude někdo vstávat? Asi ani ne. Mrkneme na Pipi. Hele, Pipi. Já nechci nic říkat. To je sice krásný, že se ti zdá o balónku, ale já jsem ti tady dala svůj pelíšek, takže nemusíš spinkat tady na tomhle. A Pipi je roztomilá. Pipi! Mě zajímalo, jak budou všechno ničit. Nebo... co to bylo? A... něco děje! Já nechci. Ať už se děje cokoliv, tak já fakt nechci. Asi duch? Jo, duch, dobrý. Fuj. Ahoj, Čiko. Ty jsi přišel podívat na nový mazlíčky. To je krása. Lízat tu? Víš co, pojď sem. Tu kytaru ne. A pojď sem, pojď sundat Pegasovi. Jak ho pustit ven? Odsedlat. To bude mít ale Bela radost, až tě tady uvidí. Tak, když se najíst, bys si střímnout. Šup. Já musím hrát, holka. Kluku, pardon. Shit happens. Všichni jde vzhůru? Jo, všichni jde vzhůru, super. Čiko, tady spíká. To je ale roztomilý. Čiko, vrať se. Já nechci, aby byl mrtvý. Ještě, že je takhle duch, aspoň. Tak, ty se nají žobová omeleta. Pak půjdeš na záchod a mohla bys jít tady dodělávat tohle. Pokračovat v sochaření. Ty jdeš dneska do práce? Za 8 hodin. Mohl jakoby nějak posilovat nebo něco takového. Že se bude taky najíst. A pak by si mohla pohrát s Pixelem. Umít mluvit. Nemůže změnit a mluvit. Mluvit s Pixelem a pak půjde teda asi posilovat. Kde to je? Opravit. Nikdy se nemůže posilovat. No, tak půjde běhat. Někam jinam, počkat. Tak třeba sem. To asi nezvládne, ale zkusíme to. Běžet sem a si myslím, že skoro všichni mají něco naplánováno. A to vlastně ještě chrněj. Já se chci podívat na Joshe, jak hraje. Ta Pipi je rozkošná. No, hezký kytary. Fakt vybarvený.
jsem nějak nechtěla tady tohle z toho. Jsem chtěla, aby to bylo z tohohle. Je to tak? Aha, ono se to nějak asi přemění. Tak zkusíme... Který to je? Který dřevo pitomí to je? No jinak my jsme se včera koukali na... jak se to jmenuje? Na Horory 2. Teď jsem úplně zapomněla, jak se jmenovali. Insidious, já jsem to zapomněla, já jsem to úplně zapomněla, úplně mi to vypadlo z hlavy. No a viděli jsme jedničku, dvojku, ta dvojka se mi líbila asi víc a ještě máme před sebou trojku. Je taky zvláštní, že to ještě nebylo nadabovaný, asi ani nebude. A je to? Jo. Potřebujeme přesně tady tlustou texturu, aby to bylo takhle. To je úplně jiná. Ale já nevím, jak to mám udělat. Tohle ne, právě že takhle. Dívka, tak já ještě zkusím tohle z toho jedno. Kde to je? Dřevo tady prostě není. To je nějak udělaný prostě podle mě jinak. No, já si skopíruju to baru. Děláme to takhle. A zkusím to takhle, jak to bude vypadat. To je nějaký světlonky. Tak já to stmavím. To vypadá strašně hnusně. A... Já to pořeším. Už se to relativně malinko přibližuje. Přesně jak jsem to chtěla, aby to bylo s tou lištou dole. Tak. Proč odešel? On mu zvoní telefon. Tak to zvedni. Ještě volá někdo v 5 ráno. On to uklidí na to stejné místo. Wow, what a cute guy. Tak co, kde ti volá? To mě zajímalo. Drpa. Kdo to byl? Tak zahraj si na jinou kytaru. To má asi hodně práce. Tam bude běhat. A Čiko tam furt seď, teda lež. Má elektrickou teď asi. Jo. A super. Já bych docela ráda naučila tu Giu a jezdit autem. Jestli na ní bude mít Sandra čas. Možná, že by se ho udělat asi mohla. A broskový koláč si dáš, budeš se vysprchovat. Co ty máš? Máš ocelový močák. Mhm. A zábava veškerá žádná. Takže by se zase mohla chvilku koukat na televizi, ne? Máš tady vůbec nějakou televizi? Ne. Tak si půjdeš rána na počítači. Skate. Třeba. Whatever. Ty budeš ještě dlouho spát a ty budeš za chvilku stávat, takže se budeš zbližovat se svým koníkem. Těším. A zpracuj se se svým koníkem Pegas. Jahaj. A houbová omeleta. Tý houbový omeleta je tam fakt hrozně moc. A on přijede autobus. Fuck damn it. A jak to, že ty ses nenajedl? A jak to, že jsem šel běhat? Ty hajzle jeden. Co je? Mazej. Běž? Co dělá? To jako fakt musím navigovat, jo. Bože. Oh my gosh. I don't like it. Co je, proč běží? Co je dlouho, za 5 hodin? Tak ať se bude aspoň zaskakat na tý, nebo bude pracovat na tom tam. Tak takhle. Co ty? Nechtěla bys si jít hrát s novým tím mazlíčkem? Co stalo? Co se děje? Už nespinkej. Pojď se najíst. Pojďte dolů oba. Jíst jídlo. Ty pojď sem. To je pak na záchod tohle. Oh, tady ten někdo rozplákal. Za chvilku budeš mít. Všichni jdou do toho, do školy. Kromě Joshi, že? To měli do práce, ty jo. Za 5 hodin. Mě štve. Dobré, hotový to auto. Ne, ale socha bude hotová.
nějaká vesta. Tak co? Oh, what a cute beaut. Čiči? Má jaký hlad? Nemůžu se najít najednou, že je to takový velký. Můžou. Bobci. Dělej jes. Ne, nemůžou? Dáme sem. Mě fakt zajímalo, jestli už tam sakra někdo jako je. V tom tom. V tom obchodě. Už mě fakt štvou. Se tam mrknem. Ono sice jakoby nic moc... Se dělá někdo srandu, ne? Já tam jdu. A teď až co? Pracovat na hodině? Na pracovat na autě. Co to je tohle? Zase něco. A je potřeba, aby to opravil, tady tohle. A ty děláš tady co, jako? Protože nejsi ve škole. Prčic. Mazej, jako. Jedi spolu, nebo ne? Jsou zaseklí. Ah. 22 dnů do zestárnutí, tak to jsme nějak se pomýlili, ne? Asi. Pes. Štěně. 5 dnů, dospělé, já nevím, kolik se dožívá, jakých 13, stařec, jakých 5. 5, 13, 5. Kůň, 5, 13, to nevím, kolik se dožívá ani kůň. 5. Zatím, já fakt jako nevím, jestli to stejně, teď mám zase další aktualizaci, která mě čeká, takže balónek. No, balonek, tam by bodnul. Je, on se honí ocas. Ona se honí ocas. Tohle nemůžeš asi, že jo, se s tím hrát nemůžeš. Ty máš balon někde? To ani nevím. Ty se najes. Hla, dost, jako. Vy dva. Tak uvidíme, jestli budou nejlepší přátelé. A vypadá to dobře. Taťka opravil, super. A on za chvilku pojede asi do práce, že jo? Ty fuky. On je úplně v prčicích. Ať se dolehnout ještě na chvilku. Na Sandru musím mrknout. Já si myslím, že ten obchod je prostě retardovaný. Já ho zkusím nějak restartovat. A už někdo jde možná. Ježišmarja, měla zajelo auto. Už! Finally! Konečně jste přišla taky. A jo, prosím vás, já nemám čas, tady taky furt bejt. Mám svoji zábavu. No, to je skvělý, ale já potřebuji na něčem vydělávat. Však už jsem tady. Tady se co to bude. Máte zajímavou halenku a zajímavý brýle. Hele, buď tady za, taky nejste zrovna hezky vůbec. Nebo se, frakily? Můžete si prosím vás pospíšet, já to opravdu potřebuji už vám prodat. Já se tady nepotřebuji vykecávat. Ono to nejde? What the fuck? Ono to nefunguje. Třeba tam moc boží. Jdi do prčic. Potřebuji vyřešit problém s obchodem. Grablock. Makisi. Jenom sběrač tam, jo. Tak to zkusím stáhnout. Ty vůbec. Už. Takže tohle. Obrazy. A ten sběrač tam dáme znovu. Nebo že nikdo nechce. Tak nabídneme předměty. Bum, bum, bum. A není zač a přijďte příště, prosím vás, tady buďte normálně, jak tady máte bejt, a ne, že v 10 tady je zavřeno. Hleďte se svýho, paničko. Uchvatný. A za hodinu pro něj přijede auto prý. Tak to, abysme něco udělali, že jo. Chce? Koupit nástěnný reproduktor. Koupit nástěnný reproduktor, že... C-
ale Veverka přišel o rodinu. Jako jak o rodinu? Jakou rodinu? Jak, jako, že přišel? Tam byly maličký, to ani nevím. What? I don't get it. Yes. That looks awesome. Jak to? Jakou rodinu? Jak jako rodinu? Co se stalo? A Veverka prostě umřela, no. Nepřišla o rodinu, ale prostě umřela. Je tam někde mrtvá? Není. Proveďte výzkum ve vědeckém ústavu, aby se zlepšil váš výkon ve škole. To by klidně mohla. Nemáme Veverku. Kámo! Tak si koupíme dalšího. No, tak to stačí, ne už. Placha. To jenom takhle jakoby i utře. Toho ptáka se tam člověk vidí mrtvý, já mám takový pocit. Zdokonalte své psaní a vrejte se do školy, abyste se tak zvýšili svůj výkon ve škole, ne? Už. Tak se tam naplníme. Tak tam dáme potkana. Škoda, že tam nemůže oběhat ve víc. Angelor. To není potkan, to je morče. Pojmenovat hlodavce. Tak mu dáme jméno. Zima. A já ji potřebuji dát nějak dokupy. Mně přijde, že prostě je nějaká úplně špatná. Změníme její oblečení, to každopádně. A třeba tohle. A... A to nic nedělá. Hubová omeleta, ta už tam je asi měsíc. A půjde spát, půjde spát. Nemusíte se tlát trpaslíku, já tam stejně jdu. Kde je? On je v práci. Nestíhám, absolutně nestíhám. A čůrat. A sprška. Možná nebude poplach, jako. Ne, s Hemlokovou, bože můj. Kolik tam je? 98, tak to jde. Ty udržby, to jsou tak úplně naprd udržby. Trénink, co děláš? Stream noci, tak běž trénovat. Už začínám nestíhat, jako. S Hemlokovou, jo. Ty pojedeš na výzkum do té laboratoře, ty půjdeš si hrát na kompu a a ty jsi taky úplně v prčici. Si půjdeš sníst brzkový koláč, půjdeš zalehnout, jako prostě s ním co, že jo. Co Pegas? Pěknou prdel, Pegas. Šup, trénuj. Ještě. A pop. Tak a je to. Všechno hotové a uklizeno, super, ty spíš. Poplach samozřejmě, of course. Kdybys na to reagoval sám od sebe? Co? Velký požár, jo. Cool. Nemůžu. Nestíhačka. Oh my god. Hush. Ticho. A ještě osvobodit 4 semínky musíme, jo. No
co tím hasí? Jo, on to takhle hasí. Ono to hasí, ona to přidá. Jo. Nevypadá, že by nějak hořelo. Jo, jo, tady za okem. To je masakr. To je hustý, jak jsou v těch oknech. Se tam teda nedostříkneme, přijde. A tak, teďkonc... Teď tady u mě, tyjo. Ježišmarja. Asi tam je. U mě jakoby před barákem jsem slyšela nějaký hasiče. Josh už byl v práci. Tyjo, tady jsou dva, jo. Policajt. Vidíme, co tady děláte. To je moje práce, tohle. Prosím vás, zachraňte ty nebohé simíky. Ano, samozřejmě, že je zachráním. Jenom prosím vás, nefušujte mi do řemesla. Tak. Co to je za dětka? Tohle nechcem. A ty půjdeš pak lehnout, protože jsi unavený. Vy tady nějakým způsobem fungujete. Já potřebuju, aby ty jsi se chviličku zabavila. Hová omeleta. Tohle, možná nakrmit ptáka a... bych si hrát na počítači chviličku. Ty spíš... That's cute. Takže jedem. On je úplně unavený. Požár je uhasený. A teďkonc ty simíky. Chceme se podívat. Jdem tudy. Tak, prostě. Přiměníme jí k útěku. Co se děje? Pani, vypadněte rychle, prosím vás, hoří celá budova. Teda už nehoří, ale vypadněte. Mohla by se celá zřítit. Tak, tady jeden. A... Pravděpodobně se to týká nějakého rasistického útoku proti upírům. Chtěli je zapálit, jako si důvladu. Hned to bude! Už jsem tady. Žádnou paniku. Vypadněte. Get out! Tak další. Že byste tady tu paní měli jako svačinku, nebo co? Tady zavřenou, nebo co? Bošklivá, velice bošklivá koupelna, taková upírská úplně. Paninko, zachraňte si kůži. Buď vás venko sežerou upíři, nebo vás pohltí plameny. Já nevím, kde je další simík. Tady? Že jsem se tady četuje, jako, co jo. Tady žádnej není. To je basa. Já si myslím, že... Ještě někde něco? Někdo na střeši, že by někdo chtěl spáchat sebevraždu? Tady už fakt jakoby nikdo zachránit nechce? Tři ze čtyř. Tak jestli něco přehlížím. Já to pauznu. Já tady jako mi někoho slyším jančit, ale nejsem si jistá, jestli ten Hemlock, nebo jak se jmenuje, ne, William, Fangman, jestli náhodou on prostě nešel místo toho, aby jančil, jestli nešel a si hrát na počítači a tím pádem mi zkazil celou misi. Což by bylo i teoreticky jakoby možný. Ne, to, jo, tak dobrý, v pohodě. On je dole, ten blbeček. Doufám, že hned usne. What the fuck? T-
Co se stalo? Teď ona nebyla ani na tom. Deidra. Ona nebyla na slunci. Za vaše nadstandardní pracovní nasazení a záchranu života 10 simíků vás chce město Bridgeport odměnit. Já jsem úplně teď jako v šoku. No, ale tak jako já už jsem to dodělala, ne? Konec, šmitec. What's going on? To je tím, že umřela, tak jako by se mi to nepodaří. Teď už to prostě je hotový. Já se zblázním, jako fakt se zblázním. Strašně štve ty kariéry, jak jsou zabagovaný hrozně. Ty už přestaň hrát, já se to musím tady... Prdím na to, jako fakt na to prdím. Picu. Půjde spát. Ty spíš, ty hraješ. Společenskost, super. Čas na to, abyste se vy dva seznámili. Jste skutečným hrdinou mezi hrdiny. Během své práce v požárním sboru města Bridgeport jste zachránili před nebezpečím 10 cmíků. Pověste se na zeď svoji odměnu, kterou je požárníková medaile za ochranu a pokaždé, když se na ní podíváte, tak si vzpomeňte na své skvělé činy. Takže vám dáváme krásnou medaili, kterou můžete nosit hrdě na mě po městě. Město Bridgeport vám vzdává hold hrdinu. No. Já jsem fakt naštvaná, že se mi ta příležitost prostě neto. A nevím, jak to mám udělat. Proč nemůže jít spát? Může mi to někdo vysvětlit, proč nemůže jít spát? I love it. So much. Tak, první setkání. Zkusím ho vyčesat, nevím, jestli bude chtít. Sophie je úplně v prčicích. A totálně. Minule jsem to udělala tak, že jsem asi mu znova dala celou tu kariéru. Že jsem mu jakoby dala, že dal výpověď. A pak jsem mu načítovala ten zbytek. Nejsem se tím zcela jistá. No uvidíme. Tak mu to necháme navždy. To já nechápu, prostě tady tohle jak absolutně, když to má něco se tam pokazilo ošklivým způsobem. No, tak, Pegas se s Bellou taky zkamaráďuje. A nechat se česat? Od koho? Od koho? Co to je za holku? Nějaká ta asi. Jo, to byla nějaká ta návštěvnice, ona tady je, jo. Co to je? Na koho vrčí? Reagovat negativně na jídlo. No a já se tady s váma rozloučím. Doufám, že se vám nový mazlíci líběj. Máme i novou zima se jmenuje. Křeček nebo morče. No a příště budeme řešit, co se děje tady s tímhle. Jako fakt mě to úplně vytáčí. A jsem ráda, že Matt je v posteli. Já se ještě jednou podívám tady na tohle zabagovanou budovu. Ano, na něj nemůže nakliknout na tohle? Ne, oni jsou všichni jakoby dost retardovaný, co se týče jakoby jich. Nevím, co budeme dělat. Pokusím se to nějak za kamerou asi vyřešit. A jaj, smějte se už, že se krásně, hrajte The Sims a příště zase ahoj Freaks, ahoj.